Drahoni jsou všude kolem nás, stíny tančí na skle v každej čas. Kdo to byl, kdo tu masku má? Z našich ulic je teď jenom strach. Dole v parku zůstal jen stín, v kapse klíč a pod ním splín. Young money, SSO on the left. Někdo řek, kapitán vrah. Kámo, co to meleš? Já měl v ten den chaos, než si s tím přišel. Manažer, jo, je natažený, to je smutný fakt, ale Brenka měla důvod, co v tomhle plánu má strát. Na Silvestra roztáhla žaluzie jak boss, vzbudila ho rage mode, nastal v tu noc. Se valí jak Naruto, co mu zrušili raid. Od té doby byla tichá, Deidara styl, Sharingan, hloubce raid. A já byl v klidu, mid Thanos u jídla. Dřív než jsem řekl guten appetit, už měl vidličku v břiše, píchl mě do stehna. Aua, ser intensiv šmerc. Skončil jsem v nemocnici, kde salám chutný jak der šmerc. Na vozíku jezdím jak důchodce na slevy, když je Lidl otevřenej. A kdo jde proti mně? Thanos furt s vidličkou v ruce, co chce víc. Skibidi, ty to nezajebeš. Hrozí, kapitáne, kámo, skibidi, ty to nezajebeš. Brenka měla motiv, žehlila jak robot, pak drhla kuchyň a z okna koukla. Manažer tam ho, já byl v špitále, nech mě bejt, serverlec, serkal. Ara, kapitáne, to je chyba, já a vražda, na ní to je křivda. V ten den jsem byla doma celou dobu, žehličku v ruce, v srdci klid, žádná zhouba. Berbe, jdu žehlit prádlo, celou noc jak z anime dramatu. Skrz pára se ztrácím jako Deidara, bum bum. Umění je výbuch, ale já jen čistím dům. Mamka volá, Breni, kuchyň drhneš teď. Uklidím linku, podlahu I ten dřes, a když jsem myla okno, senpai, věř mi ples. Cálídla jsem Petra, ten byl na tom místě first. Peter měl ten jeho suspicious drip, kabát jak z Tokyo Ghoul a stínovej klip. Nemám Sharingan, ale sakra jsem to viděla, byl tam on? Ne já, Tak přísahám. čestná bělka. Peter šel zas na rande, česal si vlasy, vzal na sebe svetr. V hlavě plán, jak z románu, no to byly časy. Holka kouká na mobil, sotva řekla čau, a když mluvil o svých snech, tak si zívla, wow. Zase nic, jen hanba a styd. Peter zas usl, jak už mockrát dřív. Srdce prázdný, kapsy taky. Doma brečí ve sprše hanby. Teď v depresích, bez naděje klid. Marušku krvavou si chtěl vysnít. Byla to naděje, poslední jen. Celý to dopadlo jako zlej sen. Byla to naděje, poslední jen. Celý to dopadlo jako zlej sen. Když čekáš, že jsem vrah, tak to mě šmoulíš, kámo. Já byl doma v županu, jak Obi-Wan v pyžamu. Celý den jsem hrál, pak meditace, jo, klid. Žádný násilí, jen síla a šmoulí slib. V poledne jsem měl zmrzku, 3 kopce šmoulí blue. A pak jsem seděl na židli v šmoulím zenu s dekou přes hlavu. Cítím temnotu někde poblíž. A pak mi spadla lžička, to nebyla síla, jen mi sjel kopeček šmoulí zmrzliny. Tak dost, už toho mám po krk. Roky běhám po lese, stavím pasti, vařím lektvary, jen abych ty modré blechy konečně dostal. A co z toho mám? Nic.
jen masivní pleš a vrásky ze všech těch starostí. Je na čase najít novou oběť manažera. Stáhnul ruku do ní nůž, už ho nebaví být jen muž, co honí modrý skřety v vozdu, teď chce show, co má trochu kostru. Když vylezl z chatrče své, tak vyskočil si s radostí. Manažer byl oběť jen a Gargamel byl zabaven. Ajťáky nechci ani vidět, byl to kapitán. Možná to byl soused, možná ten kluk, tamhle leží manažer, všem je to fuk. Kdo to asi byl, kdo to asi proved, kapitán to nebyl, ten si dával oběd. Dovolená, zlomek jednoho léta, starost i meta je dovolená. Než si řekneme ráno, začalo to ano, je dovolená. To, co konečně máme, i když to zklame, je dovolená. Dovolená. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. We've got millions of free child. A few moments later. Dovolená, města vyjeli v zóně, plechový koně je dovolená. Berem pingle a pádla, pro dnešek padla je dovolená. Starostek je to v módě, pustíme koně je dovolená. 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 Doba klidu i hrádek, pokoj i zmatek je dovolená. Bitva o metr půdy, oslova nudy je dovolená. Vše, co aniž to chápem, uteče kvatem je dovolená. Dovolená. Rok, co rozvíjí